Zdravím. Dneska si zase ukážeme nůž, který jsem vyrobil. Takovýho malýho prcka. Zase nějaký parametry. Teď tady mám metr, abych si to změřil. Tak čepel. Takhle musíme. Tak to dáme takhle. Čepel má samotnou dílku 215 mm. Délka rukojeti je, podíváme se, 150 mm. Tloušťka čepele, to je pořádná, 7 mm, šířka čepele, dáme ten nejširší bod, to je nějakých 56 mm, záštita, ta bude taky tak centimetr silná. Nemýlil jsem se, 9 mm. Takový klasický bouví. Je to kovaný z pružiny. Záštita je konstrukční ocel. Je tady kolečko z kůže a na trn je přilepený kus rohu. Končí to někde tady, ten trn. To tam slepený epoxidem. Drží to tam pěkně fest. Pro odlehčení jsou tady vyvrtaný dva otvory. Pěkně to i sedí. Jinak je to velký nůž, velký bouviják. Klasického tvaru. Opravdu nůž pro chlapy. Zase není tak úplně veliký, ale opravdu má svoji hmotnost. Jak je vidět, je parciálně kalenej. Snažil jsem se, aby ten hamon byl tady, ale trošku se mi to zvedlo. Tak fakt je to pořádná kudla. Tu váhu mám. Pouzdro je úplná klasika kuže. Je to opravdu hodně široký. Ty jednotlivé vrstvy mají přes 6 mm. Klasika na špunt, na kolíček, který se dává za opasek. Už ta nemá žádný štění, jenom tam drží svojí vahou. V tom opasku ideálně opravdu je na pravý straně. Opravdu snažil jsem se, aby to bylo opravdu i rustikální barva. I na ten paroch jsem se pokusil, ale tady se mi to trošku probarvilo. To je kvůli tomu, jak jsem to leptal v kyselině. A protože se mi to nacucalo jak ta kůže, tak mi to trošku šlo do toho parohu, ale to nevadí. Časem ten paroh dostane patinu celý. Hodně zajímavý, taková zajímavá kudlička. Pěkně ostrý. Pořádný macík. Takový kudly mám rád. Pořádná kudla. Opravdu cítí něco v ruce.
jednoduchý tvar, žádný složitosti, prostě v jednoduchosti je krása. Díky moc, že jste se koukali na moje video. Díky moc a zase někdy na viděnou.